Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Polohu znázorňovaných čísel na číselné ose odhadněte. Přečteme si zadání a uvidíme, co budeme odhadovat. Ve škole se recitační soutěže zúčastnilo 43 chlapců. Dívek se zúčastnilo o 20 více. Kolik dívek se zúčastnilo recitační soutěže? Jdeme na to, chlapci. Tady informace 43. A jdeme to graficky znázornit. Ale pozor tady jsou ty čárky po 10. protože tady je 100, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Po jedné to nemůže být, takže já když si 40, 10, 20, 30, 40, tak přesně ty jednotky nemůžu zjistit, to musím odhadnout. No tak kde pak to bude? V polovině je 45, tak půjdu malinko zpátky. Tady by někde, mohlo být 43. Vezmu si pravítko, nastavím pravítko, tak a zvýrazním. Vy to můžete klidně udělat barevně. Tak, pravítko zase odstraním, výborně. A jdeme na dívky. Dívky, dívek se zúčastnilo o 20 více, to tam musíme dát celé. O 20 více, více s někým i více. Co budeme? Když více, tak jdeme doprava, přičítám na číselné osedeme doprava a přičítáme. Tak, ale jak to tady bude o 20 více? To, tady by to bylo jednoduché. Kdyby to bylo u 40, 10, 20. To by bylo 60, jenže tady máme o 20 více než 43. Hm, tak já si to nejdřív spočítám. 43 plus 20 rovná se desítky k desítkám 63. Aha, takže 60 mám tady a tady to udělám s těmi třemi, s těmi třemi podobně. Tady by bylo 65, takže o kousek zpátky takhle odhadneme a to je 63. Tak zase takhle zvýrazníme, ať to máme hezké, klepe se mi ruka, tak, no a znázorněno odhadnu to máme, ale nemáme napsanou odpověď. Vždycky, když chci odpovídat, přečtu si otázku kolik dívek se zúčastnilo recitační soutěže? Recitační soutěže se zúčastnilo 63 dívek. Tak recitační velké r na začátku, věty, re, si, měkká souhláska, c, měkké i, recitační, ta, č, ní, něká měkká souhláška na měkké i, recita, ní, Vejde se mi to sem. Jsou tě t s háčkem, jsou tě že, tak nezapomenu ty háčky, jsou tě že, se zúčastnilo z u, jaké, aha, tam bude dlouhé u s čárkou, to potom abych nezapomněl, z u, čá, s, t, ní. Lo, něká Měkká souhláska na měkké i a teďka čárka, i když je to uprostřed, ale účastnice a z účastnice. Tady je to začátek. Účastní. Lo, a teďka cože? U, 63. 63. Dívek. děl dměká souhláska. Dívek. Takže něké i dívek. Konec věty, oznamovací, tečka na konci. Tak tady to psaní, teda nevím, jestli se vám to tam vejde. To teda nevím, ale vy to zvládnete. Takže dejte se do, do práce a ještě pozor na to odhadování, aby to bylo co nejpřesněji, pokud se vám to teda podaří.